Typická ukázka hypoterapie ve fyzioterapii, ve fyzioterapii brané péči. So what comes next is EFT in physiotherapy and occupational therapy in early intervention care. Ukázku přivede z příjemný kapalinus, který se tímto oborem zabývá od roku 2002. And it will be shown by the Kavalinus Center, which has been active in this area since 2009. Kavalinus působí v Praze a je to středisko praktické výuky a vypuštěné koronavirus. Kavalinus operates in Prague and it is the training center for EFT and as well as the recommended EFT center. Kavalinus jsme vymysleli také post, který je v angličtině, aby jsme mohli předávat tuto metodiku dál, protože víme, že ve světě se stále takto malý budou komunikace. We have also made one course which is given in English because we want to pass the knowledge on, as we know that internationally there are not so many centers working with little children. V České republice se tato metoda aplikuje v dětích od 3 měsíců věku v rámci komplexní rehabilitační péče. In the Czech Republic, this method is used for children since the age of 3 months within a complex therapy. Metodika je založena na hlubokých znalostech a zkušenostech terapeutů ohledně psychomotorického vývoje a na využití plasticity centrálního nervového systému v raném věku a hlavním cílem je omezení rozvoje pohybových poruch. This method is based on deep knowledge of therapists in the area of psychomotor abilities and the plasticity of the children's body. And its main aim is to develop the motor abilities of children. Nyní tady přijde místo Hugi. You will now see the man Hugi. Komentovat to bude Anka Radová, fyzioterapeutka Kavalinu. The exercise will be presented by Anka. Anka Radová. Radová. From the Kavalinus Center. Fyzioterapeutka. A budeme ji asistovat já, Věra Lantan, která jsem také fyzioterapeutkou specializací na tento obor, a Tereza Honzu. And I will be assisting her, also a physiotherapist. My name is Vera Lantel, and Mrs. Honzu will be assisting as well. Neslyšíte tam vzadu? How is the sound back there? Can you hear us? Is it okay? Abutar. Me and Teresa, we are the main lecturer of the course in the Czech version, English version. Takže já a Teresa jsme hlavní lektorky jak kurzu, jak české verze, tak anglické. A Anka je jeden z našich prvních studentek. I and Teresa, we are the main lecturers, and Anka is one of our first students. A jak to v životě chodí, Anka teď nám bude dávat pokyny a my budeme poslouchat s Terezou. And so, how it's standard in life, Anka will now be giving instructions to us, and we will be listening to her. Děkuji, vítám vás všichni. Ještě bych chtěla představit druhou tlumočnici Petru Peškovou. And I'm the second interpreter, my name is Petra Peškova. Musím říct, že Věrka za mě řekla všechno, co jsem chtěla říct na úvod. Měla jsem tady připravenou takovou vtipnou řeč k ní, ale... So it seems that Věrka has already said everything that I have prepared for my introduction, so I wanted to say something funny, but it has been said. Každopádně chci říct, že je to pro mě velice zajímavá situace, že tady tyhle dvě učitelky v oblasti hyporehabilitace teďka budu komandovat. Well, this is quite a strange situation for me because I'm the student of these two lectures and I'll be giving commands to them. Můžeme začít. Dneska celkově uvidíte snad 3 děti na koni.
chtěli jsme vám ukázat i takové ty úplně nejmenší, bohužel se nám nepovedlo žádné domluvit na dnešní den. So if everything goes well, you will see three children today. We wanted to show you the littlest ones, but unfortunately, they didn't come here. Takže uvidíte, nejmladší mu bude 8 měsíců, úplně zdravé dítě naší kolegyně. A teď, koho vidíte na koni, je náš klient Erik, aktuálně 17-měsíční kluk po těžkém krvácení perinatálním. The youngest children that you will see will be 8 months old. It will be a healthy child of our colleague. And whom you currently see is Eric, who is 17 months old, and he suffered from heavy bleeding in the prenatal stage. Eric je naším klientem od jeho 5 měsíců. Eric has been our client since the age of 5 months. Momentálně poloha, kterou můžete vidět, je poloha primárního vzpřímění. The position that you can see now is the primary upright position. Je to pozice, do které se děti dostávají ve věku 3 měsíců. This is the position in which children are at the age of 3 months. Je to symetrická opora o obě předloktí a osm výhů. It's a position in which the child leans on the forearms and the symphysis. A je důležité, že dítě má už v tomhle věku plnou kontrolu hlavy a dokáže s ní nezávisle otáčet na obě strany. And this is a position in which the child can already control its head and make rotations to both sides independently. Všimněte si, že fyzioterapeuty mají celou dobu ruce na dítěti. You can notice that our physical therapists have their hands on the child throughout the session. Neustále se snaží korigovat pozici jednotlivých segmentů. And they try to constantly correct the position of the individual segments. Celou dobu se vlastně snažíme o vybalancované zapojení ventrální a dorsální muskulatury. What we are aiming to do is to ensure constant involvement of the ventral and dorsal muscles. Co je důležité říct, je, že poloha dítěte je vždycky volena s ohledem na aktuálně dosažený úroveň motorického vývoje klienta. And we always choose the position based on the current level of psychomotoric skills of the child. Důraz je kladen na kvalitu posturálních a motorických vzorů. What is more mainly important is the quality of postural movements. Multimodální stimulace, poskytovaná pohybem konského řebu v kroku, ovlivňuje globální posturální a lokomoční vzorce a pomáhá tak minimalizovat nebo předcházet budoucím pohybovým kontrolům. Multimodal stimulation provided by the movement of the horse leads to stimulation of the lumbar locomotion patterns, which helps prevent any future disorders. Takže jak už Věrka zmiňovala, je fakt důležité začít v co nejmladším věku využít neuroplasticity mozku. And that's what Vera has already mentioned. It is important to start as early as possible and to use the neuroplasticity of the brain. Teď vám už déle ukazujou vyšší pozici, do které se děti většinou dostávají ve věku 6 měsíců, kdy se zvednou z předloktí na extendované horní končetiny. So what we are now showing is the
higher position in which children are usually at the age of 6 months when they go from the forearms to the extended upper limbs. Teď jsme zrovna viděli, že asi už byl Erik z toho unaven, že ho dali opět do primárního skřívení. But it seems that Erik was too tired already, so they gave him a back to the primary upright position. A je důležité zmínit, že hrozně důležitým členem týmu je kůň, který musí skutečně chodit hodně pomalý, zejména u těch nejmenších. An important member of the team is, of course, the horse, who needs to walk very slowly, especially if we, when we work with the littlest children. Taky není vhodné volit koně s nějakým výraznějším pohybem. And it's not suitable to choose a horse with pronounced movements. Ukončit terapii. Chci zmínit, že u těch nejmenších, u těch 3měsíčních, nebo vlastně u dětí ještě pouze ležící, délka terapie vždycky záleží na kvalitě prováděných pohybů. Our therapists have decided to finish the therapy. What is important to say is that when we work with children at the age of 3 months who are lying only, the length of the therapy always depends on the quality of the movements. And as soon as the therapist can notice any signs of tiredness, the therapy is over. Naším cílem není podporovat pathological movements. Jako se to evidentně líbilo, protože se nadšeně usmíval. I think that Erik was very happy during the therapy, he's been smiling. Holky teď připraví koně na dalšího klienta a tím bude zdravé 8měsíční klienta. The girls will now prepare the horse for the next client, 8-month-old boy, big back. Takže abychom to zhrnuli, tak jste mohli vidět dvě pozice, které využíváme u dětí, které zatím nesedí. A byla to pozice primárního vzpřímení a pak pozice vyšší na extendovaných horních končetinách. So to sum it up, what you could see were two positions used for children who are not sitting yet. So first it was the primary upright position and then the higher position with extended upper extremities. Ještě než jednou, tak chci zmínit důležitost toho, že kůň dává těmhle miminkám velkou motivaci ke zvedání hlavičky. A motivace je vždycky to, co terapeut musí pro svého klienta najít, ať už to je miminko nebo dospělá osoba. It's important to say that for these babies, the horse is a great motivation for raising the head, and the therapist always needs to know what the motivation will be for the babies or the children. Tady tenhle 8měsíční Filipek už začíná lézt a v tomhle období využíváme hodně pozice opačného sedu, kterou teďka právě vidíte. Ideálně by to bylo bez těch madel, ale vzhledem k času, kde tam necháme teď, aby to bylo připraveno na další pozici. Filip is aged 8 months and he is starting to grow already. Would we frequently use with these children of this age is the backside position. It would be even better without the handles, but to save some time, we put them on because we will need them for the next climb. Velmi důležité je správné usazení klienta v téhle pozici,
A pánev by měla být v neutrální pozici, takže žádná introverze nebo anteverze, aby mohlo dojít k ideálnímu zapojení ventrální muskulatury. Correct sitting position is key here. The pelvis of the child needs to be in a neutral position. We want to prevent retroversion or anteversion because we want to involve the ventral muscles. Opět můžete vidět, že terapeuti jsou neustále v kontaktu s klientem. A i když to na není takhle na dálku znám, ale neustále se dotýkají na těch správných místech, aby podpořili aktivitu svalů, které chceme zapojit, které jsou většinou u dětí s dětskou mozkovou obrnou nebo s jinýma problémama oslabené, případně nefungují tak, jak jsme se přáli. Our therapists are in permanent contact with the child. They are constantly trying to correct the positions and to support the activity of the muscles, which is important in children with upper cerebral palsy or with other disorders, because their muscles may be weakened. Je potřeba využít ještě další forem stimulace, tak to ukazuje právě kolegyně Tereza Honzu, když dítě není posunuté v hlavičku. In hypotonic children, we may need to use also other kinds of stimulation, which has been shown by Tereza Honzu. This is especially important in children who can't hold their head properly. Pomáháme jim aproximací udělným směrem k páteři. We help them by approximation of the head towards the spinal cord. Co umožňuje lépe natonizovat hluboké svaly podél páteře. And this helps to improve tones of the deep muscles along the back spine. Jak můžete slyšet, terapie ne vždycky probíhá úsměvem, ale to nás neodradí. As you can see that sometimes during the therapy the child is not smiling only, but this is no problem for us. Většinou to ani nesouvisí s tím pobytem na koni, ale v tomhle věku to může být separační úzko. Nebo to, že se ocitl najednou u cizího. This may not be due to the therapy itself. Sometimes there is a problem because of the separation from the mother, or just that these are people that the child doesn't know, and so on. Teď Tereza a Věrka ukazují další pozici. Je to pozice samostatného sedu s madlama, do které dáváme děti až tehdy, když jsou schopné samé sedět ve spontánní autoritě. Teresa and Jirka are now showing another position. This is the independent sitting position with the use of handles. This position is used once the children can sit independently. Co bychom chtěli zdůraznit, je to, že je hrozně důležité, aby klient seděl co nejvíce v těžišti koně, dál co nejvíc za kohoutkem koně. It's important that the client sits in the center of the gravity of the horse, just behind the withers. Aby mohl přijímat pohybové impulzy ve hřbetu, aby to nebylo spoždění. Because like that, the child can accept the impulses from the back of the horse without any delay. To je i důvod, proč používáme tohle speciální madla, které můžete vidět. That's also the reason why we use this special type of handles. Protože když použijete širší obtížní madla třeba, tak to neumožňuje dětem sedět dostatečně blízko, protože nemají kam dát nohy. If you use wider handles, those for example used for vaulting, the children are not close enough because of the position of their, because they have no space to put their legs. Okay.
jenom Jirka ještě povídá, že nezbytným vybavením fyzioterapeuta u těchto dětí je velký sortiment písniček a básniček. Told me to say that each therapist, when working with this type of children, needs to know a wide portfolio of songs and poems for children. Tady tohle dítě jsme zrovna naštvali tou korekcí hlavy, protože jak je to zdravý kluk, tak na to ani není zvyklý, ani to nepotřebuje. And we made Felipe quite angry because of correcting the position of his hand, because he's a healthy child, so he doesn't need any correction. Ještě vám chceme ukázat, jak postupujeme dál, a když chceme udělat pozici sedu o něco balančně náročnější. And we will show you what we do when we want to make the sitting position a little bit more complicated. Matla nahrazujeme oporou o balon. We replace the handles by a ball, který je připevněný k podložce, ale nedává takový pocit stability jak ty matla. It's connected to the pad, but it doesn't provide so much stability as the handle. No, a teď jsem dostala informaci, že máme i naši poslední klientku, kterou jsme vám chtěli ukázat, už to padalo napínavě. The last client has now come, so that's great. Je to Alberta, které už budou téměř 3 roky. This is Alberta, she will be soon 3 years old. Je to předčasně narozené dítě ve 31. týdnu, ale s těžkým průběhem poporodu. It's a child that was born prematurely in the 31st week, but she had severe problems after birth. Do naší péče se dostala ve svých 5 měsících biologického věku, ve 3 měsících korigovaně. We started to work with her at the age of 5 months of the biological age, so that's 3 months of the corrected age. Poté, co byla stabilizována? When she achieved the stabilized status condition. Diagnóza vertičky doteďka není úplně vyjasněná. And the diagnosis of Alberta has not been fully clarified yet. Co by vám předvedla ve spontánní motorice a v poloze na břiše je leh, nechce tam zvednout hlavičku? Well, in a position on her belly, she doesn't want to raise her head. Když se snaží pohybovat, tak to jde v pozici na zádech, a tím, že si posoupává zadek. And when she wants to, when she's on her back, she can move by moving her buttocks. Bertičku jsme naštvali už předtím, když jsme na ní šáhli. Since that Bertička is angry already for the start. S Bertičkou vám chceme ukázat ještě jednu modifikovanou pozici, kterou jsme museli začít používat, protože Bertičku nebylo možné donutit k žádné kontrole hlavy v jiných pozicích. We will show you a modified position that we use because in no other position we were able to achieve a control of the hand. Bude to pozice na čtyřech, napříč koněm. It will be a position of the arms and legs across the horse. Skutečně to vyžaduje zkušeného terapeuta, protože udržet vertičku není úplně jednoduché. For this you really need an experienced therapist because it's not easy to hold Alberta during the exercise. Teď vidíte Věrku chvilku, tam bude bojovat, ale můžete vidět teď kontrolu hlavy, kterou nám Bertička ve spontánní motorice sama nikdy nepředvedla. And you can see how Bertička is controlling her head, which she is unable to do in any other position.
Zkoušeli jsme taky pozici na čtyřech podélně proti směru pohybu. A to vám pak kolegyně zkusí předvést, ale tam je odpověď nejistá. We have also tried a position on the arms and legs in the longitudinal direction, facing backwards. But I think that my colleagues will also show you this position, but there the response is not straightforward. Někdy, když má brtička dobrou náladu a chce, tak drží krásně hlavu v té podélné pozici, ale tohle to je větší zkuta. Sometimes when Bertiška is in a good mood, she is able to control her head very nicely in the longitudinal position, but this is quite certain because this is the best position works. Zaktivovala. You can see that she has become activated. Rozhodně to není aktivita, kterou bychom mohli sledovat celou dobu terapie. Ale u Bertičky to znamená, že alespoň někdy k nějaké aktivitě dojde a Bertička si zažije pocit kontroly hlavy. This is not the type of activation that we will be able to see throughout the exercise or the whole therapy, but these are the moments when Bertička can feel that she can control her head. Tak zkoušíme podélnou pozici, co se stane. So let's try the longitudinal position. Ještě bych chtěla říct, že s Bertičkou jsme naposled pracovali asi před třema měsíci, protože přes léto mají naše koně práci jinde. The last time we worked with Bertička was about 2 or 3 months ago, because during the summer our horses were elsewhere. A ještě chtěli vyzvednout a vyzvinout hodně dobrou práci Terezy a Věry, protože ono se to nezdá, ale holky si fakt máknou, aby tam Bertičku dokázali skorigovat a podpořit tohle pozici. And I must very much appreciate the work of Věra and Teresa, because you may not notice that, but it's really hard work to control the correct position support the correct movements. Jinak s Bertičkou jsme začínali jezdit taky v pozici primárního zpřímení, kdy ale většinou za dlouhou dobu nedocházelo k žádným velkým pokrokům. With Bertička we started first with the primary upright position, but we can see no developments, no progress. Teď můžete vidět moc zkolat vlasy. Now are you able to see very nice activation of the muscles. Berti se trvalo asi jenom 2 roky, než přišla na to, že se jí měření líbí. It took about 2 years to Bertička to realize that she actually likes horse riding. Necháme holky ještě dojet a ukončíme tady tuhle lekci. Samozřejmě s Bertičkou by bylo možné jezdit o něco déle. I think that we will finish this exercise, so of course we could go on with Bertička. Takže abych to shrnula, v rámci hypoterapie ve fyzioterapii rané péči vždycky respektujeme dosažené mílníky psychomotorického vývoje dítěte. To sum it up, in EFT, in physiotherapy, conventional therapy, we always respect the developmental milestones of the children.
nechceme předbíhat vývoj dítěte. We don't want to be too fast. We don't want to be premature to go. Chceme, aby došlo k získání co nejlepší kvality pohybových vzorů a až pak nás zajímá ta kvantita. So first we want to achieve the highest possible quality of movements and only then we are interested in the quantity of movements. Na konci jste ještě mohli vidět polohování vertičky na zádech, takové relaxační polohování vertičky. And at the end of the exercise, you could see the position on the back, which helps a vertička relax. It's a relaxation position. Thanks for your attention. And I pass the call to Markéta.